Bratři, náš domov je v nebezpečí. Nepřátelské výsadky dosedají na náš ostrov ze všech stran. Snaží se objevit slabiny v naší formaci. Naším úkolem bude zabránit jakémukoliv většímu průlomu. Pokud se nepřítel dostane na souš, přivítáme je s koordinovanou obranou, na kterou nezapomeneme. Toto je náš ostrov. Nebe, zem a moře zde patří Jošinistům. A ti, co si myslí, že nám ho mohou ukrást, zaplatí tu nejvyšší cenu. Nech nás zadky osprovází ke zhoubě těchto hlupáků, kteří chtějí získat vstup do našeho světa. Nech jejich sobecké myšlení je přemazáno strachem z naší síly. All hail the Queen Yoshino!